Dnešní téma je nazváno Povolání sloužit. Ten text, který pro toto téma byl vybrán, navazuje na ten text, který jsme už si četli minulou neděli. Je zapsaný ve 4. kapitole listu Efesky. Dříve než si ho přečteme, chtěl bych říct, že je zajímavé, že zrovna tento text připadá na tu dnešní neděli, kdy se v podstatě, jak už bylo řečeno, asi vidíme naposledy na nějakou delší dobu, nevíme na jak dlouho. Ten text nejenom, že teda je nazvaný Povolání sloužit, ale kdybychom se, a až se teda do něho trošku podíváme, tak nás vlastně uvede do tématu jednoty. To téma je v podstatě naznačeno už v tom, té předchozí kapitole, v té třetí kapitole a i v té druhé. A tak doufám, že to bude i pro vás takové povzbuzení, abychom v tom období, které je před námi, kdy my v podstatě budeme odděleni, kdy jakoby ty současná vládní opatření vlastně tu církev rozptýlí do těch domovů a my se nebudeme moc scházet, tak věřím, že i to dnešní téma nás možná povzbudí v tom, že můžeme prožívat tu jednotu jako církev, přestože budeme ve svých domovech, přestože se nebudeme potkávat, ale víme, že můžeme se vzájemně podporovat skrze modlitby, jak už tady bylo představeno, bude tady nějaký modlitevní řetězec a my tu jednotu můžeme prožívat. Byť nebude fyzická, byť se fyzicky neuvidíme, tak věřím, že ji budeme moct prožívat i v těch nastávajících dnech. Přečtěme si tedy ten úsek, který je zapsaný ve 4. kapitole listu Efeských od 1. verše. Proto vás já, vězeň kvůli Pánu, prosím, abyste tomu povolání, kterého se vám dostalo, dělali čest svým životem. Vždy skromní, tiší a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce a usilovně hleďte zachovat jednotu ducha, spojení s svazkem pokoje. Jedno tělo a jeden duch. K jedné naději jste byli povoláni. Jeden je Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi, skrze všechny působí a je ve všech. Každému z nás byla dána milost podle míry Kristova obdarování. Proto je řečeno, vystoupil vzhůru, zajal nepřátele, dal dary lidem. Co jiného znamená vystoupil, než je předtím sestoupil dolů na zem. Ten, který sestoupil, je tedy tentýž, který také vystoupil nade všechna nebesa, aby naplnil všechno, co jest. A to jsou jeho dary. Jedny povolal za apoštoly, jiné za proroky, jiné za zvěstovatele evangelia, jiné za pastýře a učitele, aby své vyvolené dokonale připravil k dílu služby, k budování Kristova těla. Až bychom všichni dosáhli jednoty víry a poznání Syna Božího a tak dorostli zralého lidství měřeno mírou Kristovy plnosti. Pak už nebudeme nedospělí, nebudeme zmítáni a unášení navzájem závanem kdejakého učení, lidskou falší, chytráctvím a lstivým sváděním k bludu. Buďme pravdiví v lásce, ať ve všem dorůstáme v Krista. On je hlava, z něho roste celé tělo, pevně spojené klouby, navzájem se podpírajícími a buduje se v lásce podle toho, jak je každé části dáno. Dnešní téma zní povolání sloužit. Já bych to doplnil ještě o jedno slovo. A o slovo v jednotě. Povolání sloužit v jednotě. Jednota je podle mého názoru pojem, který rezonuje v celém dnešním oddíle. V dnešním kázání bude tedy řeč o různosti, jak mezi lidmi, tak i v církvi.
A k čemu tato různost nebo různorodost vede? Jak máme různost chápat? Je to něco pozitivního? A nebo je to důsledek pádu člověka? Apoštol Pavel hned v úvodu 4. kapitoly vyzývá křesťany, aby za to všechno, co od Boha dostali, žili tak, aby z toho Pán Bůh měl radost. A co jsme vlastně získali? Bylo nám odpuštěno. Jsme spaseni. Máme naději na věčný život v nebesích. Stali jsme se součástí Boží rodiny. Jsme Božími dětmi. Jak se to tedy má prakticky projevovat? Jak má vypadat takový život, který od nás za to Pán Bůh očekává? Apoštol Pavel říká, máme být jako křesťané jednotní. Máme odrážet jednotu, která panuje i v Boží trojici. Apoštol Pavel uvádí jako příklad řadu věcí, které nás spojují. Jsme součástí jedné církve. Jsme spojeni Duchem Svatým. Máme stejnou naději. Věříme v Ježíše. Spojuje nás společná víra. Byli jsme pokřtěni stejným křtem. Věříme ve stejného Boha. Z pohledu zvenčí by se možná některým mohlo zdát, že křesťané jsou velmi uniformovaní lidé, nemají vlastní názor, všichni myslí a jednají stejně. Ale tak to není. I apoštol Pavel si je vědom, že věřící jsou jen omilostnění hříšníci. A proto i pro ně to nebude nic lehké žít s druhými v láskyplném vztahu a vycházet s těmi, kteří nám nejsou z nějakého důvodu blízcí, ať již věkem, společenským statusem, svými politickými názory či z jiného důvodu. Vybízí proto křesťany, aby se navzájem snášeli. Ví, že bez cílené snahy nebo úsilí k tomu nedojde. Musíme se o to přičinit. Jednota mezi náma, kteří se v mnohem od sebe lišíme, nezavládne v církvi sama od sebe. Musí se budovat. Musí se o ní usilovat. Je to podobné jako ve sportu. Když se vrcholový sportovec nevěnuje dostatek času přípravě, tréninku, tak pak nelze očekávat, že bude při zápase podávat ten maximální výkon. Vzpomínám si na dobu, kdy jsem jako malý kluk chodil do tenisového klubu. Trénoval jsem dvakrát týdně a měl jsem pocit, že jsem dostatečně připravený na zápasy. A když jsme potom měli o prázdninách někdy na nějaké turnaje, tak jsem byl hrozně překvapený, když jsem v prvním kole dostal 6-0, 6-0 nebo 6-0, 6-1. A jsem si říkal, jak je to možné? Jako, teď chodím do tenisového klubu, hraju tenis. No, ale já jsem trénoval málo. To je málo dvakrát týdně, aby člověk dosahoval špičkové výkony, to je málo. To člověk musí na tom kurtu dřít každý den, mimo tréninky chodit s někým, s nějakým sparring partnerem a hrát ty zápasy, aby měl natrénováno, aby byl ve formě. A stejně tak je to s čímkoliv jiným, co vyžaduje nějaké úsilí. Nepřijde to samo. My tomu musíme věnovat čas, my se o to musíme snažit, my to musíme budovat. Pak se ty výsledky projeví. A platí to i v církvi. Platí to i o ty vztahy, o to snažit se vycházet spolu navzájem. Musíme o to usilovat. Jak je to tedy s rozdílností? Je rozdílnost něco špatného, co souvisí s hříchem? A nebo můžeme rozdíly v církvi chápat i pozitivně? Když se podíváme do první knihy Mojžíšovy, tak zjistíme, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Dvě rozdílné bytosti, které tvořily jednotu. Byli si rovni a žili mezi sebou i s Bohem v harmonickém obecenství. A s příchodem hříchu do jejich života došlo narušení této jednoty mezi Adamem a Evou a jejich vztah byl od té chvíle porušen.
jak si čteme v knize Genesis 3. kapitole 16. verši. Bůh říká, velice rozmnožím tvé trápení i bolesti těhotenství. Syny budeš rodit v utrpení, budeš dychtit po svém muži, ale on nad tebou bude vládnout. Vidíme, že od té doby se vztah mezi lidmi narušil. Muž vládne nad ženou, bohatý vládne nad chudým, mocní vládnou nad bezmocnými. Tuto porušenost můžeme vidět ve světě, který je rozdělený, kdy proti sobě stojí různé mocenské bloky. Amerika proti Rusku, lidé jsou rozděleni podle barvy pleti, společenského postavení, podle věku, vzdělání, politických preferencí. A tyto tábory se většinou mezi sebou moc nebaví. Panuje mezi nimi zášť, nevraživost, komunikují tak většinou jen s těmi, kteří jsou stejní jako oni. Hřích způsobil, že lidé začali mezi sebou dělat rozdíly a budovat mezi sebou neviditelné zdi. Ztratila se jednota a harmonie. Nahradila je roztříštěnost, individualismus, nevraživost, nesnášenlivost, konflikty. Nicméně došlo přece jenom k jedné významné události, která to změnila. A to je Ježíšova oběť na kříži a jeho vzkříšení. V listu Efeským, v 2. kapitole, ve 14. verši si čteme. V něm je náš mír, on dvojí spojil v jedno, když zbořil zeď, která rozděluje a působí svár. Ježíšova oběť spojuje dva rozdílné tábory, Židy a pohany. To, co bylo kdysi nemyslitelné, dva od sebe oddělené tábory. Ale Ježíšova oběť jde ještě dál. Odstraňuje veškeré rozdíly, které mezi sebou ve společnosti děláme. V církvi je jedno, jestli je někdo bohatý nebo chudý, vzdělaný nebo méně vzdělaný, starý nebo mladý, muž nebo žena. Všichni jsme před Bohem jeho děti. Pán Bůh se na nás dívá na všechny stejně. Nikdo není důležitější kvůli tomu, jaké má společenské postavení. To, co rozhoduje, je víra v Krista. A tím jsme všichni před Bohem vnímáni stejně, jako omilostnění hříšníci. Měli bychom se k sobě podle toho i chovat, ne tak, jak jsme zvyklí ve světě, ale jako bratři a sestry, s láskou a vzájemnou úctou. Pamatuji si, jak jsem byl kdysi na jedné mezinárodní konferenci a jaká tam panovala úžasná atmosféra. Byli jsme tam věřící z různých zemí Evropy, různého věku, různých profesí. Byli mezi námi i bratr, který byl generálním ředitelem jedné významné státní firmy. A krásné na tom bylo, že byť mezi námi bylo tolik rozdílů, všichni jsme se k sobě chovali s láskou a respektem. Starší bratři, kteří byli v důchodu, se bavili s námi, kteří jsme byli mladší, jako rovný s rovným a nedávali nám najevo, že jsme příliš mladí. Bratři ze západních zemí nedávali najevo svou nadřazenost, jelikož přicházejí z vyspělejších západních zemí a ví mnohem lépe než my, jak se má církevní práce dělat. Mohli jsme se u duchovních věcech bavit s generálním ředitelem, jako bratr s bratrem. Zkrátka fungovala tam úžasná jednota v různorodosti, kterou byste ve světě jen těžko hledali. V Galatským 3. kapitole 28. verši se píše, není už rozdíl mezi Židem a pohanem, otrokem a svobodným, mužem a ženou. Vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. Ani my bychom tedy neměli dělat mezi sebou v církvi rozdíly. Rozdílnost světská vede k budování příkopů mezi lidmi. Rozdílnost církvy se má projevovat jinak. Je dána duchovními dary, které dostáváme od Boha. Tyto dary nemají být užívány pro náš vlastní prospěch. Nejsou nám dány, abychom si jimi sami sobě sloužili, jak tomu bývá ve světě. Ale mají vést ke službě jeden druhému,
vzájemnému budování církve. Apoštol Pavel proto používá příklad lidského těla, kde si také jednotlivé části vzájemně slouží. Oko říká prostřednictvím mozku, kde je na cestě díra, aby se jí noha mohla vyhnout. Ruka podává ústům jídlo, aby žaludek nepociťoval hlad. A tak bychom mohli pokračovat dál. I my jsme v církvi proto, abychom sobě navzájem sloužili. Doplňovali se. Mladí mají nápady, umějí ovládat nové technologie, starší mohou předávat něco ze svých zkušeností, někdo má dar povzbuzovat, někdo má dar spojovat, někdo má dar vést, rozjíždět projekty, někdo má dar je dotahovat. Jsme tedy vzájemně pro sebe, proto nedělejme mezi sebou rozdíly, vzájemně se respektujme a služme si navzájem, aby mezi námi panovala jednota. Církev. To má být vlastně i takovým malým obrazem toho, jak to jednou bude vypadat v nebi. Měla by být místem, kde vládne mezi jeho členy jednota, harmonie. Členové se vzájemně přijímají, nikdo nestojí na okraji zájmu druhých. Nepanuje zde soupeření, ale lidé si vzájemně slouží a dávají přednost jeden druhému bez ohledu na rozdíly, které mezi nimi z lidského hlediska jsou. V listě Filipským, 2. kapitole, 2. verši se píše: Dovršte mou radost a buďte stejné mysli. Mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. V ničem se nedávejte ovládat stižádostí ani ješitností, nýbrž v pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Každý ať má na mysli to, co slouží druhým, nejen jemu. Pan Bůh nechce, abychom byli uniformní, abychom všichni vypadali stejně, měli všichni stejnou povahu a stejné obdarování. Vždyť ve stvoření a jeho různorodosti, ať již v přírodě mezi zvířaty nebo v botanice i mezi lidmi, můžeme vidět krásu boží kreativity. I my se vzájemně v této různosti darů, kterými nás Pán Bůh obdařil, můžeme doplňovat. Ostatně ani v nebi, kde bude dosaženo plné jednoty, nezavládne mezi námi naprostá uniformita a nebudou smazány veškeré rozdíly mezi námi, ale bude to spíše jednota v rozmanitosti. Jak naznačuje i kniha Zjevení, kde se v 7. kapitole v 9. verši píše: Potom jsem viděl, hle, tak veliký zástup, že ho nikdo nedokázal sečíst. Ze všech ras, kmenů, národů a jazyků, jak stojí před trůnem a před tváří Beránkovou, oblečení v bílé roucho. Palmové ratolesti v rukou a volali velikým hlasem: Díky Spasiteli a Bohu našemu sedícímu na trůnu a Beránkovi. Jaké aplikace si z toho textu můžeme vzít? Křesťané, církve a různé denominace by měly hledat způsoby, jak prakticky projevovat jednotu s ostatními křesťany. Neměli bychom se od sebe navzájem separovat, ale komunikovat spolu. Potkávat se na různých pravidelných setkáních, třeba modlitebních. Spolupracovat na různých projektech. Křesťané ze stejného města by se měli navzájem znát, podporovat se. Půjčovat si církevní prostory či zařízení, jako jsou například letní tábořiště pro pořádání dětských táborů, církevní prostory pro pořádání přednášek pro veřejnost. Spolupracovat v evangelizačních akcích a tak dále. Vzpomínám si, když do České republiky v 90. letech přicházeli misionáři z Ameriky a přinášeli sebou nové projekty či nové způsoby evangelizace, na které naše církve nebyly zvyklé, tak jsem si všímal, že se stávalo, že kolem toho vznikaly velké diskuze a často jsme jejich pomoc odmítali.
přestože to byli křesťané, se kterými jsme sdíleli stejnou víru a kterým šlo o stejnou věc. Nyní je situace naštěstí jiná, ale ne všude. A některé sbory stále žijí v minulosti a uzavírají se do sebe, místo toho, aby spolupracovali s ostatními církvemi tam, kde je to možné a kde sami nemají dostatek sil a vlastních služebníků. Aby byla zachována jednota, je potřeba, aby křesťané vnímali svoji identitu v rámci církve a neprožívali svoji víru jako osobní vztah s Kristem bez kontaktu s ostatními věřícími, což se někdy objevuje mezi lidmi, když čerstvě uvěří. Pamatuji si sám, když jsem jako gymnazista uvěřil, že jsem dlouhou dobu chodil pouze na mládež a vůbec jsem netušil, že existuje nějaká nedělní bohoslužba, kde se schází celá církev. A trvalo nám to nějakou dobu, než jsem se k bohumínské církvi přidal. Ačkoliv v církvi nemusí být vidět fyzické bariéry, které oddělují členy od sebe, mohou vznikat bariéry ve vztazích mezi jednotlivými členy, založené na rozdílech věku, společenských rozdílech, politických názorech, povahových. Nemusíme mít všichni na všechno stejné názory, ale můžeme se navzájem tolerovat. Líbí se mi v tomto směru, jak se dokáží mezi sebou dohodnout například i naši regionální politici, což se málo kdy vidí. Po krajských volbách dokázaly jednotlivé strany, které se od sebe v mnohých ohledech liší, obzvlášť na celostátní úrovni, vytvořit společnou koalici, kde vedle sebe sedí zástupci ANO, ODS, KDU, ČSL i ČSSD. Vzájemně se respektují, byť mají odlišné názory na řadu věcí. Velice se mi líbila i předvolební debata, skoro jsem nevěřil vlastním očím, když jsem viděl, jak všichni ti zástupci politických stran jsou schopni kultivovaně se bavit, nikdo si neskákal do řeči, a to tam byli komunisti, piráti, prostě všichni, kteří oslibovali ve volbách o zvolení. A panovala tam taková slušnost, jednota, vzájemně se respektovali a neuráželi. Neměli bychom zapomínat, že i ti nepříjemní naši sourozenci v církvi jsou stále našimi sourozencemi v Kristu. A Pán Bůh nám nařizuje, abychom se vzájemně snášeli v lásce. A tak nezapomínejme usilovně zachovávat jednotu ducha, spojení s svazkem pokoje. Bůh nás vede k jednotě a ďábel se snaží neustále nás rozdělovat. Nedovolme mu, aby se mu to dařilo. Jednota byla prioritou pro Pavla, byla prioritou i pro Boha. A stejně tak by měla být prioritou i pro nás. Za naši jednotu v církvi se modlil i Pán Ježíš. V Janově evangeliu v 17. kapitole ve 20. až 23. verši se píše: Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo uvěří, aby všichni byli jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě, aby i oni byli v nás, aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno, já v nich a ty ve mně. Aby byli uvedeni v dokonalost jednoty a svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi tak jako mne. Závěrem bych chtěl připomenout, abychom usilovali o jednotu. Je to něco, co je pro církev důležité. Má to být odrazem toho, co jsme dostali, a je toho hodně, to jsme si připomínali. Různost můžeme vnímat dvojím způsobem. Je pozitivní, je to něco, co Pán Bůh stvořil v té pestrosti, co můžeme pozorovat ve světě kolem nás, ale může být také důsledkem pádu. Různost, která se odděluje,
která vytváří hranice, která vede ke konfliktům, nevraživosti, nesnášenlivosti. Ale může být také různost v církvi, která je daná různým obdarováním. A ty dary by neměly sloužit našim sobeckým zájmům, nám samotným, ale jsou tady proto, abychom jimi sloužili k budování těla. A abychom jimi sloužili jedni druhým. A do té situace nejednoty a různorodosti ve světě vstoupil Pán Ježíš svojí obětí. A můžeme vidět, že napravuje to, co člověk pokazil. Že ty pokřivené vztahy mezi lidmi v církvi můžeme narovnávat. Že církev je v podstatě, by měla být takovým odleskem nebe. Že nemusíme čekat na to, až jednou v té plné dokonalosti se budeme radovat, ale že můžeme tu radost a jednotu, která bude i v nebi, tu jednotu v různorodosti prožívat už i v církvi. A měli bychom o to usilovat. A nezapomínejme na to, že Pán Bůh nás vede k jednotě, zatímco ďábel se snaží neustále nás rozdělovat. Kéž se mu to nedaří.